Levé 4 málo, do brzda, brzda, pravé 7 ostré. Jsi v pohodě, Marco? Jo, jo. To už ten byl. Pravá 7 zavře. Ne. Do levé 7 řeš, povolí 6 řízni. A 80. Pravá 10, úzká, váže horizont, váže levou 2. 70. Levá 8 díra za gumy. Ne. Pravá 6 ostrá za tyč. Dobré, v pohodě, jsme dobří. Dopravé 2. Dopravé 5 minus za most. Je. Ne. Nedáme. To nešlo v podstatě tak nic. Nešlo, to už nešlo, jo. To už jelo jak saň. Padesát. Pravá 1 tyč. A defekt. Defekt.
pravá, 8 kostky, drž se, pravo, obrubníky. A jsme tam, Tome. Na horizont s levou 1,5 a 50, pravá. Já se na to...